Ahoj, David, EU Runner. Zdraví vás Děčína, je 7.30 ráno a já jdu na start stovky jarním Šluknovskem, která začíná za 15 minut. Je to krásný závod tady po Labských Pískovcích, potom na tom kraji je tu moc pěkně, takže doufám, že si to užijeme. Tak pojďme na to. Auto máme minutu po startu, to je první. Teďka je jarní Šluknovsko po druhý. Ty jo, super. Těší se? Teď už jo. Pojďte, pojďte! Je start! 3, 2, 1, start, ahoj! Ahoj. Mám za sebou první hodinu, něco okolo 6-7 kilometrů. No a běžím hodně pomalu schválně, protože včera jsem měl 6 piv večer a moc jsem se nevyspal, tak teď čekám, co to se mnou udělá. A vy, co mě znáte, tak víte, že prvních 30 km běhám pomalu. Zatím všechno bylo dobrý, nic nebolí, čekám, co bude. Dvacátý první kilometr, mám za sebou 3 hodinky běhu. A dneska to teda nebude zadarmo. Všechno mě už bolí, nohy úplně zničený, tak nevím, jak to dneska dopadne. No a za těch 21 km jsme nastoupali už 1000 metrů do výšky, takže to není ani jednoduchý. No ale dám se, zatnu zuby a jdu dál. Jonkner, ahoj faninky. No, to jste si měli chtěla výzdy v řádě, když nepřijde. 43. kilometr a 7 hodin, nastoupali jsme už něco přes 2000 metrů, 2250 nebo tak nějak. No, celé tělo mě bolí, ale už je to malinko lepší, protože ta bolest tak jako otupěla, ta hlava si zvykla a i když mě všechno bolí, tak to tolik nevnímám, takže je to lepší. Ale bude to boj ještě dneska. No, ahoj. Nezdar, ahoj. Skvělé jídlo. Koukám na to. Na kontrole na 50. kilometru jsem strávil asi půl hodiny. Dal jsem si pivo, polívku, vyměnil jsem si ponožky. No, trošku jsem se zregeneroval. A teď už zase běžím dál. Je 4:45, takže mi zbývá 3 a 4 hodiny světla, 3,5 hodiny světla možná. A pak už poběžím po tmě. Tak moc nevím, co natočím, ale každopádně mám ještě 3 hodiny. Tady v té druhé půlce už nebudou skály. Bude to tady prý trošku méně kopcovatý, ale kopce tu budou taky slušný. Takže to tempo se moc asi nezlepší. Předpokládám, že se sem do Mikulášovic vrátím zpátky někdy kolem mezi 2. a 3. hodinou ranní. Thank you.
Jau. Tak, další kontrola. Výborně. Šedesátý čtvrtý kilometr a nic mě netrápí a běží se mi dobře. Tak jako mírnou únavu cítím, ale mám takový stabilní tempo, běžím furt a i do kopců a jde to tak nějak samo, takže nevím, co se změnilo, nevím, co jsem udělal jinak, ale prostě teď to funguje. Dobrutky. 81. kilometr a už mi začíná docházet. Jde na mě krize. Ještě musím vydržet. 24 kilometrů nebo 23 kilometrů do cíle. Hurá! Jsme tu! Tak jo, posledních 30 kilometrů jsem toho moc nenatočil. Každopádně bylo to hodně náročný. Spousta bahna, kořeny, kameny, potoky. Fakt jako drsný. No ale naštěstí jsem se chytnul Mirky Krušnohorky. Dali jsme to spolu těch 30 kilometrů a myslím si, že to bylo super. Takže díky za sledování. Mějte se hezky. Nezapomeňte dát lajka a na viděnou dalšího videa. Ahoj, dobrou noc. Thank you.